Takže bazén lidem vás vítám u tohoto videa, je to zase po dlouhší době, ano, po delší době a jsou to aktualizace a rovnou se na ně vrhneme, jsem tady s Kubem, takhle společně, se na ně jdeme podívat a jdeme se teda podívat na nový koně, co byly předaný a jsou to opět remakey. Ahoj Evínku, akorát teď ti nebudu odpovídat, páč natáčím. Takže, omluvte mě, jestli natáčím po delší době, řeknu takový ty základní informace v uvozovkách. Natáčím po delší době, takže upřímně nevím, co mám skoro mluvit, protože je to takový... Já nevím, je to prostě po několik měsíců. Ale pauza ještě neskončila, hodlám se o tom udělat informačku, co a jak, co bude. Plus do klubu, hodně lidí se mě ptá, jestli můžu do klubu. Ale ten klub, já beru jenom kamarádky těch členů, co už tam byly, takže... se omlouvám, ale ne. Plus, kdybych měla nějaký divný hlas, tak je to protože Natka má rýmičku. Nope. Takže máme tady prvního Islanda. A Island je docela pěkný. Je to stejná verze jako tamhle ten, myslím. Až teda na to, že nemá tu dvoubarevnou hřívu, což si myslím, že je škoda. Nicméně jsou si strašně podobný. Já se omlouvám, že to natáčím tak blbě, ale já jsem si koukala na toho koně vzadu. Já se tam schválně půjdu podívat pro ježiš, jak se tomu říká to slovo, fuck it. Pro porovnání, ano, to je to slovo. A jo, myslím, že vypadají stejně. Tak. A tady Caroline má Islanda, tady toho. A já už přemýšlím nad nějakým Islandem a asi to bude von, protože tento, protože nemám absolutně žádného flekáče, nebo jakože ta, až na tohodle, co teď má Evinka tady. Ale takže tak, takže uvidím. Dále je AQHčko, nebo buď American Paint Horse, anebo Overo, nebo Tovero, nevím. Takový to prostě, takový to prostě, jo, Natko. Takže a to je na Marley's Fun, takže se portneme na Marley's Fun. Tak jo, ještě ohledně té pauzy, než to, tak chci o tom dělat informačku, jak by to bylo, protože kdybych měla začít natáčet, tak to budou prostě max video prostě za 2 týdny. A nevím, jestli chcete video za 2 týdny, nevím, napište vlastní názor ohledně toho. Plus, ještě jsem něco chtěla. Jo, ještě jsem chtěla něco. Jo, že ta pauza bude trvat minimálně ještě do přijímaček, protože potřebuji mít klid na přijímačky, zrovna dneska jsem se učila a umírám. Ne, dobře, fajn. A ještě něco jsem chtěla. Já bych si měla psát informace, co jsem ještě chtěla, co ještě ne. To byl divný smích. Tak, jo, dále ještě bych chtěla říct, že teď spolupracuju s takovou partičkou lidí na kanále Star Stable Quest Help. Říkám to správně? Myslím, že jo. A takže tam se natáčejí questy od začátku až do konce, se tam budou natáčet questy. S tím, že je to tam prostě jako postup a tohleto a bude to s hudbou, proto tam natáčím, nebo teď dneska budu natáčet první video. Protože já mám čas, nebo takhle, jinak. Já, když už se dostanu k počítači a mohla bych natáčet, tak nemůžu natáčet jako mluvený něco, takže... A dokonce je to Tobiano, ok, to vůbec neznám. Ale je to tomu podobný, sami to tam psali takových lidí. Tak, jinak natáčela jsem minulý aktualizace, to nevím, jestli jsem říkala, ale nějak z toho sešlo, že to nevydám, protože mi to přišlo divný. A ten kůň je krošák a má dvoubarevnou hřívu. Stojí 890, Tobiano. Tenhle ten kůň není můj typ, takže... Not. Takže nope. A poslední je v Dinu a vzala jsem si na to chytrýho koně. Nic proti, ale Dereku, ale we can do it. Derek je silný kluk, klukenzí. A zvládneme to. Tak. Jinak co? To, kdo taky se těší na přijímačky, co? Už jste si vybrali školu? Já ano. A opět, jestli se nedostanu, tak budu brečet na Facebooku a... Ne, ale jako, já nevím, jestli vás to zajímá, nicméně, jestli se potom, když budu vědět, jestli jsem se dostala nebo nedostala, tak vám to dám vědět na Facebooku, takže nevím, jestli to někoho bude zajímat, ale tak, prostě, tak.
Ale mám hrozný strach, že se nedostanu. Úplně to cítím v kostech, že se nedostanu, takže se učím třikrát víc jak předtím. Takže to je takový... Fakt mám strach. A hlavně nevím, jestli to tam... To je Karolina, jo. Hlavně nevím, jestli to prostě zvládnu, je to takový... Dobře, Natko, už nikoho to nezajímá. Soustředit se na video. Jo, dále jste se hodně ptali na Tomb Raidera. A teď vám ve videu říkám, že se mi smazal save s tím, jak jsme to hráli. To znamená, že to budu muset bude hrát celý vod znova s tím, že chci nahrát veškerý ty data, co jsem tam měla. A i ty stejné body se posnažím, prostě, že to nahraju, že si to zahraju v offscreenu, ale budu tam mít všechny ty body, budu doufat, že budu mít všechny ty body. A pak to společně dohrajeme, protože ta série mě neskutečně baví. A zase je to rozdílný od Seska a Lara je prostě takový, nevím, baví mě to víc než Seskou, upřímně. A chtěla bych možná, že i víc takových videí, jako s jinou hrou než Sesko. A tak, ale tak to bych musela nějaký hrát. Ne, ale tak jako občas si něco zahraju. Hele, kdybych mohla natáčet na PlayStation 3, tak bych natáčela třeba Slyho. To je hrozně úplně dobrá hra. To jsem hrála v dětství, teď je trojka. A tuto. A nebo The Last of Us. Jo, to bych úplně nejradši. Já doufám, že jsem tady správně. Ty tady ten Aziat. Ne, dobře, nemám nic proti Aziatům, just kidding. 790, level 1. Zadal 780, pardon, taková je slepá. A to jsou i normální, že jo, takhle fjordové. Je zlevnili? Nebo měli stejnou? Já nevím. Já nevím, mně se nelíbí. Tak mně se asi nejvíc líbí ten Island, co je nově přidaný. Protože... Dej se pozor. Já nevím, mně se tenhle ten prostě nelíbí. Mně se upřímně nelíbí ani tenhle ten, ani paprika. Mně se nejvíc líbí ten šedivý. Potom tento a bílej. A tenhle ten se mi moc nelíbí. To, nad ním jsem se rozmýšlela, ale pak jsem si ho vyzkoušela a nějak se mi vůbec nelíbil. Prostě to bylo takový, nevím. Takže bílej a tenhle ten a tenhle ten. Tenhle ten. Jasně, bílej, tenhle ten, já mu říkám takový citrónek, ne, vedle, citrónek, tenhle, a šedivý. Takže tak. Tak a dále byl přidaný trh a to je všechno. Nevím, jestli tyhle ty aktulky měly cenu, minimálně toho, že jsem řekla taky ty důležité informace. A takže tak. Tak jo, tak já děkuji, že jste koukali takový nudnější videjko, ale musíte pochopit, že se musím zase vrátit do toho takového, do toho stylu, že mluvím do prázdního monitoru a s nikým nevolám. A takový, takže je to takový prostě rozdíl, řekněme. No, děkuji, že jste koukali. Doufám, že se vám líbí nový koně. Mně se líbí hlavně ten Island a tam ty vlasy bílý moc ne. Ale jsou hezký, jsou povedený takhle, ale nejsou to moje takový ty typy, když to řeknu fakt jako blbě. Nicméně to bude vše. Tak jo, takže děkuji, že jste koukali a zatím čus!